Byl jednou jeden stařík a stařenka a s nimi žili dvě dcerky. Nastěnka staříkova, Marfuša stařenčina. Marfušku, drahouška, štípají komáři. Nemůže spát a odpočívat. Tak já spočívám. Co ty, moje milá, děláš? Sestřičce Marfušce pletu punčochy. Pleteš. Přece jste mi to sama poručila. Plést jsem ti poručila. Ale ťukat o sebe jehlicemi jsem ti neporučila. Probudíš drahouška Marfušku. Což je zas vyslyšet? Jak by nebylo. To se jen ty špindíro celý den trmácíš a pak tvrdě spíš. A drahoušek Marfuška celý den prodřímala, hřbet neohýbala a teď ji může probudit, i když hrášek na zem spadne. Tu se, holubičko, můžeš usadit, ať drahoušek Marfuška má klid. Tady měsíc svítí jasně. Je tu ticho. Je tu krásně. Mys! Usaď se tu. A než kohout zakokrhá, ať máš druhou punčochu. Jinak ti, moje milá, vlasy vyškubu. Jabko. Saď se, Ďabíčko. Prosím tě, kohoutku milý, musím plést ještě chvíli. Kohouti jsou malí páni, jitřenka řídí kokrhání.